Ďalšie dneska tady som s Felix Gamerom. Čaute. A dneska je teda si ideme zahrať 99 nocí v lese. Takže my už sme si tady založili ohnisko a teraz idem tady polúdiť tieto čestky. Oh, hello there! Ok, ďalšia čestka. Teď Ok, mám oštep. Oh my god! Wow! Mám tu zelenú búdu a v tom bude ešte čestka. Aj tady je čestka, tady je hromadu čestek. Ja si nazbíram nejaké ty... Ok, mám bandáž. Králíky tak. Nevadí, že je noc. Nevadí. Prvú noc neútočí. No Ok, jasne ne. ďalší čestka. Kámo, úplne... Ok, takže noc začala, ale je to pohoda, takže, pretože prvú noc neútočí. Ok, už mi prišlo, že si spravil mapu. Ok, takže ja som donesol z výpravy nejaké veci. Ahoj! Ale tam odpovednú povymraný. Ok, máme aspoň mapu, takže sa víme. Toto. Ja možno pôjdu zachrániť dieťa. To je dobrý nápad, pretože máme celkem dobré veci, máme oštep. Ok, už mám bunny food, už mám nohu. Takže ja si môžem kúpiť od tradera toto. Lepší sáček. Počúvaj mňa a ja mám pro tebia zaječí nohu. Dík. Tady ju máš. Tady jsem ti ju dal k ohnisku. Jo, už jdu oni, yes sir. Ok, prvá noc za nami. Já tady budem čekat na toho tradera. Se mi zdá, že takto je, tady už je. Ok, tady bude ještě jedna čestka. Já potřebuji nic. Ty máš bandáže, že? Já mám bandáž, ano, takže jsem vlastně celkem safe. Kdyby jsem já umřel, tak náhle tak... Mám benzín, mám kanister. Mám aj toto koleso na šrouby. Mám koleso na hřebíky. A tady, počúvaj mě, tady už vidím ten kopec z Krakenky dom. Kraken? Tak to označ, jo? Tak vles na něj a označ to. Dobre, už som na něm vlezl a já zdrhám pred tými vlkmi. Já už tě vidím na mapě. A já mám loot jak svín docela teď. A já mám dobrý loot. Tady bude čestka. Mám bandáž teď. Nice. Mám tu dobrou sekeru. A já jsem si ji koupil od toho tradera. Další bandáž mám. Nice. My máme také šťastí. Kámo, koľko máme už týchto skrepů. A oni si papá oného medveďa. Potřeboval by to jedlo a docela moc. Kde je to maso? Ty jsi ho zjedl. Počkaj, ne. Počkaj. Daj to tady okolo tohoto. Tady, jak je toto, ta čára. Ale mne to nevystačí, ja nemám to okolo oných poliček. Dino. A jdu zachránit Dino Kida. No, Kida blbého. Jdu zachránit, už ho vidím. Tady nejsou žádný vlci, nebo co? A už se tady spavli, vole. Oni to nebyli vlci, a oni se tady spavli zrazu. Já mám 2 čestky pri sebe. Ty jsi tam, jo? Dobre. Ale mám bandáž. Jdeš kde? Jo, daj mi bandáž. Tady Nejsou, jsem. dobré, nejsou. Super. Dobre, a túto bandáž si teda zeberem a keby... Ja ju položím výškam, dám ju k ohnisku, aby keby niekto z nás zase skapal, tak aby sme sa mohli oživiť. Ok, už sa blíži noc, takže idem domů. Co? To už máme party level? A máme teprve... Počkej, WTF? To je... WTF? Kámo, ja potrebujem strašne núzovo jedlo. Ja potrebujem jedlo. Aj dneska na nás budú útočiť. Pohoda. Hej, podľa kuža! 2 dokonce! Takže jedna moja. Takže to nesu sem do táboráku. Už nesem aj jedno, aj ty kože. Tady je ta fialová žabka. A ona tam má ten dobrý spír požun. Chod do mrda. Ok, dneska, keď sa nabelím, tak vždy po prvém útoku by měl dojít trader. Yes. Ale když bude druhý útok, den předtým. Yes. Před tím druhým útokem. A už sú tady. No je mi Už sú to tady, nazdar. Už jsou tady hajtli vymovali. Kámo, oni skočili sem! Ne? Jsi tady milion pode mnou, ne? Zabíjaj je pode mnou. Joj. Počkej, je tu ještě třetí. Ale ten je seknutý, to je vůbec, on se sekl. Ok, dáme páni, takže první útok kultistov jsme zvládli bez problémů. Okidoki, pojďme zachránit děcko. Ok, počkej, já si iba tady koupím něco od tradera. Ok, tak jdeme teda zachránit děcko. To děcko, jo. A jde po mně jeden vlk. Tady je. Jaj. Máme klíč, dámy a páni, máme klíč a prvé děcko
bude dneska je zachráněné. Takže tady by mala být šestka, jak se nemýlím. OK, tady máme Dinokida, že tady si otvorím šestku. A máme dost jedla na to. OK, s A budeme šestkými. potom rovnou zachráníme potom aj toto. Krakenkida. Ale ne kraken teď, ale ne teď. Možná potom. Zajtra možná. Možná zajtra nebo ještě dneska zachráníme kraken. Nevím, jako víme, že kde to je. OK, takže Yes, sir. dámy a páni, po této noci půjdeme zachránit Krakenkida. A vyplatí se to. Mám revolver. Pojďme spít basketbal. Pojď si zahrát basketbal. OK, takže vidíme na mapě, že kde je dneska, ano, sova. Sova. Házím ti. Basketbal, ují. A já jdu rovnou po toto, pro to dítě. Ty běž. 3, 2, 1, jdeme já. Počkej, takže na mapu se kouknem a na mapě je to vlastně rovno tým směrem. OK, já už vidím toho Krakenkida, takže můžeme ho i zachránit. OK, dámy a páni, takže zachraňujeme druhé děcko. Na 2 hity, ho dám. Je dead, že? Yes. Aha. Já se musím dohýlovat. Jestli to bouchnu. Ještě jeden vlk. Yes. Už je dead. Takže dámy a páni, druhé děcko zachráněné. OK. Zlitujem se na tepu. Co nám tam padne? Já mám pušku. Též ta puška. Já mám též pušku. To by tam padla riflka. Mě medkit. Mě ten lepší bandáže. Nice. Kamo, jak hovorí, toto je mega dobrá mapa. Dámy a páni, takže já toto video rozdělím na 2 diely. Toto video prvé ukončím a teraz hneď vlastně za 2 sekundy ideme natáčet a druhý díl, já to rozdělím na 2 diely, aby si mali viac videí, viac kontentu. Takže vyhľadateľ, čau! One shoe, two, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. Are those hipsters? I want up. I said, don't stop talking to me. Stop